I když ministr Lipavský odpoledne na úřad vlády zamířil s demisí, kabinet nakonec neopouští. No, se na něj podívejte, na vepře, jo? Přesně, co se dalo, to se dalo čekat, že jo? Hold korito je korito. No, se podívejte, to je nedostižný ministr zahraničí, tady jsou z něj všichni unešený, úplně, jo? Ale je to normální proradnej zmetek, jo? Nic jiného, jo? Že jo? Hlavně, aby měl korito. Jo, a podívejte se na, já jsem vám to tady už dával, takový ten klip. Podívejte se, jak ho hodnotí teda na rozdíl od naší vlády Václav Klaus. Zajímavá situace se rozvinula kolem Jana Lipavského, ministra zahraničí. Spekuluje se o tom, že by, nebo spekuluje, některé strany vládní se vyjadřují, že by měl zůstat, že to je vynikající ministr zahraničí. A že by měl zůstat i navzdory tomu, že je z pirátské strany, byť on říká, že tam skončí. Je to skutečně tak vynikající ministr zahraničí? Já myslím, že by měl zůstat. On takovým velikým ministrem zahraničí není. Spíše ze všech možných a představitelných hledisek je tomu naopak, ale... No, tak vidíte, já mám stejný názor. Jo? Všichni jsou z něj unešený z Lipavského, že jo? Podle mě je to obyčejný nástěnkář, tak vhodný na funkci nástěnkáře nebo propagandisty na ministerstvu zahraničí. Za normálního režimu by tady takový člověk dělal na ministerstvu zahraničí, myslím si tak akorát archiváře. Jo? A teď je to debakl, to je výsměch ministrům zahraničí celého světa. Jo? Si představte tady Lipavského a třeba Jana Masaryka, že jo? Nebo Sergeje Lavrova, prosím vás, to je přeci úplně neporovnatelný, to je neskutečný. A teď ještě pochopitelně prokázal tedy svoji morálku, jo, tady Lipavský. Prokázal svoji naprostou proradnost a přímo chorobnou touhu po koritu. Prostě nejhorší vláda za posledních 100 let, tedy vláda tady toho, té kreatury vpravo, tak si jmenovala ministra zahraničí, který nebyl nikým zvolen, že? Který byl dosazen, jak za komunistů, a ještě ho nazvali, jak jsou s ním strašně spokojení, teď je to prosím vás výsměch, nejhorší vláda za posledních 100 let si jmenovala nejhoršího ministra zahraničí za posledních 100 let, no tak svůj k svému, že jo? Já jsem ho nicméně požádal, aby si tento krok zvážil z mnoha důvodů, které já pokládám za důležité. Pro šéfa diplomacie to zřejmě nebylo složité rozhodování. Premiér přesvědčil Jana Lipavského, aby setrval v kabinetu během zhruba půlhodinového rozhovoru. No toho teda musel opravdu ukecávat, už to vidím. Klečel před ním, ne? To je to šaškové. A toto není překvapivé, na to jsme připravováni vlastně celou dobu tou pečlivě připravenou masáží. Je to tak, že ano, aby tedy učinil zadost, řekl bych, duchu stranickému, no tak tedy, když straničtí piráti odcházejí, no tak on odejde taky formálně. Zároveň tedy řekl, že vystoupí ze strany, no a nyní jsme slyšeli od premiéra Fialy opět, byť to byla pro někoho možná záhodologie, tak je to jednoduché rozlušit prostě. Kdyby se neuvažovalo o tom, že Jan Lipavský zůstane ve vládě, tak pan premiér řekne ne. Žádné ne neřekl a různě kolem toho kroužil a mlžil a podobně, takže je zřejmé, že ano. Teďka jediné, co je důležité pro další vývoj. Bude mít Jan Lipavský dostatek se do úcty a bude přemýšlet, jak bude vypadat člověk, který se dostal nahoru díky straně. On nebyl zvolen totiž. Ano, nebyl zvolen. Díky straně se dostal nahoru a teď by tu stranu měl opustit, potopit jenom proto, aby zůstal ve funkci. Jak bude vypadat? Tak možná si řekne lepší funkce a budu třeba pokračovat v dalších funkcích dál a vlastně tu svoji loajalitu přirozenou opustí. No a nebo tedy bude tvrdit, já jsem vstoupil ze strany, protože jsem s ním nesouhlasím a nesouhlasil jsem a tak dále, prostě různě to bude komentovat, ale stejně tam zůstane, ale pak budeme mít nové synonymum pro proradnost. No vidíte, už to máme tady, synonymum pro proradnost zafungovalo, sebeúcta nula u Lipavského, hlavně je, že bude mít korito, přeci víte. Jo, tak takhle naložil s piráty, jo, který ho tam tlačili, že jo, dlouhou dobu, přes odpor Miloše Zemana,
jo. Takovýhle, jo, tak to vidíte, ten debakl, jo, ten hnůj české politiky, jo. A tohle ještě nazvou, jak jsou s ním spokojený, prosím vás, na mezinárodní scéně je to naprostá nula. Jo, tak akorát možná, že jo, u našich věrných přátel, že jo, na Ukrajině možná, ale jako to je asi tak všechno. No, prostě to je normálně k blití, jo. Tady ta politická scéna je naprosto k blití, jo. Zásluhou samozřejmě pěti demoliční vlády, jo.